Fotbalisté Žďáru nad Sázavou v sobotu před sebou mají poslední utkání s Cidlinou, takže kluci, jaký je plán a jak budete hrát proti Cidlině? Kombinačně. Musíme si hodně nahrávat. A střílet. A trefit bránu. Co si myslíte, že je nějaká vaše silná stránka, nebo jak vy se vlastně snažíte hrát? Nahrávat si a kombinace. A nějaký kličky, aby jsme mohli dělat nějaký gol. A hodně stříle taky. Pohyb, kličky a hodně jakoby ty kombinace a hlavně v rychlosti. Který zápas tady zatím na Ondrášovka Cupu podle vás byl váš nejpovedenější? Tak asi Motorlet. A Krumlov a Motorlet. A tam výsledky byly jaký? 3-0 a 3-0. A dal někdo nějaký pěkný gol, nějaký povedený? Popíšeš nám ho? No, já jsem, ono bylo už poslední minuta a já jsem to chtěl odkopnout a odkopl jsem to do brány. A ještě jste říkali, že někdo dal, ty si dal ještě gola nějakýho pěknýho? Ano. Já jsem jakoby, jsem získal balón a obešel jsem kličkou 3 hráče a potom jsem dal gol k tyči. A co golman, měl nějaký povedený zákrok během turnaje, který byl třeba nejlepší, který by se popsal? Proti Motorolovci, když vlastně na mě šel sám a já jsem skočil do strany, on to dal k tyčce a já jsem skákal do strany. Potom ještě jakože střílel, letěl to do šibince a Romek to vyrazil. Všichni jsme tu kamarádi, fotbal hrajeme velmi rádi, fanoušky tu skvělé, máme vše to vždycky spočítáme.